už jsem zjistil, jak se vyrábí. Pšenici mám, jo, já něco nemám, cukr. Musím vyrobit ještě cukr, ten se vyrábí z jednoho. A potom ještě potřebuji kýmu, dva cukry, vajco. Co bylo to poslední? To je všechno, ne? Ne, ještě dva kýble, ne. Sakra, jsem říkal, že to vím. Čekat, takže takhle. Kýbl. Ne. Jo, já potřebuji ještě dva kýble. Aha. Aspoň myslím, že kýbl byl ve prostřed. Takže dva kýble. Já mám nějak moc bordelu. Něco zahodit. Meč ne! Zpátky. Tak znova. Takhle. Tak. Jdu zahodit. Pískovec. Pískovec zahodím. Hlínu si nechám. Dřevo potřebuju. Ze dřev bych si mohl udělat tady klacky. To jsem si moc nepomohl. Tohle mám taky zbytečně moc. Oči nebudu potřebovat. Hlínu, dobřáky taky zahodím, písek si nechám. Šutry, těch mám hromadu. Co to je štěrk? No. Zatím dobrý. Takže do bedny dám si tam redstone, neboli vyměnice. Rudit. Tenhle zase hned seberu, že jo? Tak. Tohle taky můžu uklidit. Nevím sice, k čemu mi to bude, ale dobře. Šutry. Ale tohle bych mohl vypálit. Mňam. Tak. Šoupnu sem, šutry, no dobře, tak já jsem ještě šoupnul, ale pak asi, já nevím. A stejně to tady opustím. Na co mám listí? Na prd. Tohle zahodím. Taky zahodím. Štěrk. Ten si nevím, no tak maximálně, že bych z něj chtěl vykutat pazourek. Tohle si nechám. Tak. Písek si schovám. Jo, a kýble potřebuju. No, Ježíš Maria. To vyrobím tamhle. Tam došáhnu. Tak, raz, dva. No, zbytek si hodím zpátky a jdu za krávou. Koně tady nemám. Co ten kravý tah? To bych mohl tak nějak vyznačit. No. Na tom asi skočím. Trefím se tam. Co kdybych jí tady udělal trošku víc místa, třeba takhle. Nahoru. Posta ještě utopí jako ta druhá. Tak. Poděkovala. Já nechci, tak, dobrý. Ještě by mohla skákat veselé. Ji zarovnám. Tak. Musí být spokojená teďka. No. Nemám ty kýble tady. Jo. Mám oba. Všechny. Dobrý. Můžu jít zpátky. Tak musí do ruky meč a jedu. Krá. Co? Jsem se nějak rozjel.
teď už jedu pomalejš. Jak to, že jsem předtím jel tak rychle? Divný. Tak. Tady mám takový rozkopaný celý, to bych taky měl nějak trošku zarovnat. Ne, mám lopatu. Mám. Tak, hotovo. Co dělá? Chce jít za krávou nebo co? V tomto chvíli napadají všechny zvířata. Stejně tě sejmu, že jo? Přičuchal k nohou. Divný kůň. Semínka zasadím. Já nemám kam. A zdar. Ne. To tam bylo pod tím, jo, to hoří. To se tady vesele vypaluje. Tak já jdu dělat dort. Takže kýbl, kýbl, kýbl. Ne. Do prčic, to zaházím. No tak takhle bych tady byl dlouho. Tak, co jsem to ještě sebral, co jsem nechtěl. Tohle. Nůžky. Tak. Tohle už bude? Ještě ne. Tohle nechci, tohle chci. No, jsem chudil i v ruce. Tak. Teď. Okamžik pravdy. Tohle vajíčko doprostřed, cukr okolo a dolů pšenice. Ho! Ocenění, hurá! Tak, to by šlo, na to bych asi teda nepřišel bez internetu. To se nechám, budu to požírat cestou. Kýble hodím sem. Se stmíváte, že se vyspím rovnou. Ty bambusy se nějak rozrostly. Ze začátku vůbec nechtěli růst a teď najednou rostou jak divoký. Já je zkosím. Tak. To bychom měli. No, semínka. Takhle. Ty stromy bych možná mohl zasadit. Někam tady nahoru na vršek. Nejdřív to tady posekám. Tak. Teď bych to tady mohl zasázet. Asi nemusím dělat mezery. No. Prostě to tady takhle všechno rozházím a je to. Tak, takže dort máme. Co tam zbývá? Rozšíření krav, rozmnožení teda. Rozšíření. Tohle nebude lehký, jsem vyplýtval na toho koně. Tohle bude taky těžký, se střelit toho skeletona. Cestovat kilometr od místa, kde si začal, furt nechápu, jestli to má být kilometr od toho, kde jsem začal, nebo jet kilometr. Kilometr to by bylo 1000 kostiček, ne? To by byly hodně dlouhý kole, hodně těžký ten. To bude asi, že opravdu ještě nejsem ani 1000 kostiček od toho, od začátku, kde mám souřadnice. Souřadnice. No, 270. A tam mám i 1000, podle mě. Tak, co je tam dál? Takže na tohle nemám krávy, na tohle nemám sedlo, na tohle nevím, to musím prostě, nevím, na to nemám šípy.
Na to jsem moc blízko a tohle jediný jsem nenašel, což bych mohl najít. Takže musím hledat diamanty. To znamená, že půjdu na výlet. A teď, když jsem tady zasázal všechny stromy, kolik mám dřeva? 22, to je dost. Ještě bych mohl sejmout tamhle toho koně, třeba z něj něco spadne. Zajímavýho. Když z toho prvního nic nepadlo, tak třeba z druhého padne. A tady stojí u vody, takhle blbě. Co kdyby si jako takhle šel na sucho? Jdi. No, jdi. Ježiši Maria. Dobře, no tak tě nechám žít. A tamhle toho bych mohl složit. Kůže. Aha. Obyčejná kůže. Jo, jo. Tak to nic moc teda. Tak já asi vyrobím loďku. A pojedu někam. Jídlo mám. Co tady mám ještě k jídlu? Nic moc. Aha. Spíš nic. Já si budu vyrábět chleby. Ještě to tady pokusím, než odejdu. Tak. 58 sazenic semínek teda. Tak. Ještě tady zbytky. To tady stejně neporoste, když budu pryč. Tak zbytek. No, semínka najdu vždycky, to je v pohodě. Tohle, co si vemu s sebou? Tak. Jeden, no. Na co mi to bude? Maximálně na výrobu dortu. Nic, nebudu sebou tahat v opičárny. Tak vemu si šutry plný, když už. Kosti se můžou hodit. Tohle nepotřebuju, tohle by se sebou vzít mohl. Tady jsem něco dopálil, železo. Uhlí tady můžu nechat dvě, až se tam někdy vrátím třeba. No tady ještě bude hodně. Tak. 64 železa, zlato si sebou brát asi nebudu. Tohle taky ne. Gramofonová deska, no to tady mám 4x úplně na prd. Taky tady skladuju úplně zbytečně. Ještě tyhle jsou stejný. Tři stejný, no. No nic, to zatím nevadí. Kýbl s lávou. Střelnej práh. Kýbl s lávou. Hodí se mi to na něco? Kam vyleju lávu? A zatím asi ne. Kůže. Vozejk. No, tak já to tady asi nechám. No, moc si toho sebou neberu. Když opravdu toho tolik nepotřebuju. Tady jsem to nasyslil. No, asi to bude dobrý. Takže, vyrobím si aspoň dvě loďky. To někam narvu, jak se znám. Jedna, dva, ty nejdou dávat na sebe, že jo? No, samozřejmě. Tak si dám sem. No. No to je asi všechno.
Koně svýho tady někde snad ještě mám. Ale ten je mi na nic. Tady bude prostě hlídat. Tenhle ostrov se mi zrovna docela líbí. Tady bych skoro i se zabydlel, ale nemůžu. Nebo nechci. Bych chtěl nějak to vyřešit to přepínání zbraní. Ještě mám jenom tři a sekera se hodí často. Tak. Ale teď už se mi hodit nebude zase, takže to musím se přehodit, což je na prd. A uvidíme. Tak, ale kam já půjdu? Takže tamhle jsem byl. Pojedu asi tam, kde je slunce. Ovce na stromě, tyjo, co? Tak já půjdu tam, tímhle směrem. A tady byly velký podzemní prostory. Možná bych tam našel i další, jakože určitě, ale radši najdu nový ostrov. Minule, když jsem hrál, když jsem zkoušel poprvé tenhle sít, tak jsem našel... Ježiši Maria, proč já to zahazuju pořád? Tak jsem našel ostrov a na tom byl rovnou ten chrám, nebo co to je, s těma dynamitama vevnitř. Jenže jsem neměl dřevo, jak jsem si tam nemohl ani rozsvítit. Ani krumpáč, takže jsem se dostal dolů a nemohl jsem se dostat nahoru. Tak, teďka to stříhnu sem. Jedu takhle rovně. Jo, jedu rovně. Aby mi to se netvrdilo, že pak jedu nějak nakřivo. Tak, co dělají souřednice? Jedu do mínusu. A hele, něco jsem našel. Co je? Hejbej se. Se nějaká poušť. Že by to bylo ono. Ta se mi líbí, tahle ostrovnatá země. Co je? Se to samo zničilo, samo od sebe? Co to má znamenat? Strom! Kde jsou dvě krávy? Já chci dvě krávy, rodnožím je. Tady asi nebudou napouštit. No, zajímavý zase ostrov. Opravdu dobrý sít tohleto. Tady se nenudím. Hele, další ostrov. Nebyl jsem na něm náhodou. Uvidím. Já mám hlad. Jak chutná tenhle ten? Jo, ten se musí položit. A můžu ho potom sebrat. Mňami, mňami, mňami. Nemůžu ho sebrat, no. To jsem ho měl radši sežrat. Mám tady to aspoň pečený steak, jo, nebo s ním. Nechci tohle tak. Ono to tady není spojený. Jeden strom, tři kytky. To je opravdu opuštěný ostrov tohleto. Skoro každej, no. Ale to je právě ono. Co je asi tohle? Rozhlídnu se a uvidím jako obvykle nic. Já si nevzal postel. Já věděl, že si něco nevemu, ale myslel jsem na to chvíli. Tak ještě sem honem. Že bych si pro ní dojel. No. Ještě mám jednu loďku. No, v noci se mi moc cestovat nechce teda. Takhle si to stříhnu nebo půjdu na ten nový ostrov. Půjdu asi na novej, no, nebo... Ne, tak já se ještě vrátím.
jestli se dokážu vrátit. Řekl bych, že tady to bylo tudy. Co na to řekne F3? Asi jo, přibližně. Nějak uvidíme. Jo, něco se tam jeví. Je to ono. Je to ono, už vidím koupacího koně. A stromy, ale už mi asi vyrost druhej. Radši to takhle objedu, co to prase tady v hloubce dělá. Taký odvážný. O, ovce pořád na stromě. Opatrně objedu. Opatrně zastavím. Tohle ovládání je takový divný. Stůj. Vylezu. Tak. Teď si nevemu nic. Trošku si tady zavraždím. Zaházím vás dolů, kdyby to šlo. Ow. Kvůli vám jsem si usek bambus. Nechte mě. Už je creeper. No to není dobrý a pavouk všichni. No. Vás posekám, no tak jako mě to nevadí, ale... Creeper. Kdyby mi tady bouch ubedný, to by nebylo dobrý. Radši bych chtěl jít dál. Co to tady je? Jasně, jasně. A další. Jako by toho nebylo dost. No, tak to bychom měli. Když se kácej creepři, tak lítají třísky. Vemu si postel. Skeleton. Zahodím kytku. Vlna. Kde se tady vzala vlna? Skočím do loďky a je to. Bych si ty ostrovy mohl nějak pomenovat. Tohle je jediný obyvatelný ostrov, kde by se dalo žít. Koupací prase. Co ta na tom? Už tam není vidět. Takže to bylo takhle, jsem jel tam. Tam střihnu. Tak co pak, by se mělo něco objevovat, ne? Jo. Tak ale zatím, tady mě něco zabilo. Rozbilo. Není tady nic. Ale já jsem přijel nějak, jo, ne, přijel jsem dobře. Tak já to v obědu. Už to obydleli zombíci. A hele, tam je taky něco. Tak. A to je nějaký lesnatý hodně, to už se mi moc nelíbí. Co je tohle? Nějaká kytka? Ale já jsem odsaď viděl přece nějaký jiný. Ne, takovýhle zalesněný. Kde to asi bylo? Jestli to tady vůbec bylo? Jsem si měl udělat ještě jednu loďku. Tamhle. Jedu tam. No. Už se to noří ze tmy.
ty creepři. Ty se mi nelíbí. Nějaký přístav by tady mohl být někde. Tak vlezu sem. Zastavit. Vylíst, tak. A už jdou po mně. Rychle pryč. Za chvíli mě mají. Tak pojďte. Tak hej, vystoupej nahoru, ať tě můžu sejmout. Jo, takže z druhé strany. No, teď se tady budu muset s nima se všema bít. Rád nejdřív vokouk, jak to tady vypadá, že bych si postavil někam postel. Tak. No, takový větší ostrůvek trošku. Au. No, ale to asi, ale... To až dojede dolů, tak bude den. To už je chvíle. Ty umři. Tak, tady si vemu dráty. Aval. Tak, ještě se podíváme, co je tady dál. Bambus. No, asi nic moc. Ale vypadá to tady jeskynovatěj. Zkrátka, že tady budou jeskyně. Nevím proč, ale prostě mi to tak přijde. Co pak je to tady? Hlavně tady tma. To nechci, chci tohle, takže takhle si tady rozsvítím. Vede to někam? Někam. Tak jeskyni jsem našel, ale to jsem zrovna nemyslel, něco takovýho. Vylezu nahoru. Kráva. Krávy. A jdu rozmnožovat. Tak pojďte. Kde jste? Jedna. Musím si to vzít do ruky. Teď někde funí ta druhá. Kde seš? Tady. Vylezu nahoru, ne? Tak dělám. Tak. Ty taky. No, jsou tady dokonce tři. Takže ty a ty. A chci ocenění. Ha! Tak se mi to líbí. Česnek. Podívám se na ocenění. Splněno. Tak teď najít ještě sedlo. A tenhle další. A ty diamanty to budou nějakého taky trošku těžší. Takže co teď?
Teďka bych mohl sníst tohle. A následně, co to tam jde? Viděl jsem nějakou zelenou hlavu. No. Následně bych si mohl začít kopat hrob. Teda kopat nějakou besejmu. Mi dáš nějaký jídlo, tak. Radši nechám žít, kdybych našel sedlo. Je, tady je těch creeperů. A hele, co je tamhle to? Tam jsem byl? Nebo to je něco novýho? Ne, tady jsem nebyl. Ale můžu tady začít kutat. Tak začnu tady lopatou. Tady samozřejmě nic není. Asi bych to vzal tudy. Tak, abych nešel vodou a tady se prokopu trošku dolů. Je to zrovna, nebo že bych měl jít na nějaký další ostrov. A jo, chvíli si tady zakopu a když tady nic nebude, tak pojedu dál. Kamenej krumpáč, jo. Co to je za bordel? To nechci. Fuj. Tady mám zase za hovadiny. Tak. Dám to třeba sem. A takhle. Železnej. Ještě jeden. No ještě jeden, no, tak jsem ho chtěl rovnou. Tak, já jdu. Teď už mám zase pocit, že tady nic nenajdu. Žádnou jeskyni. No, jeskyni je všude dost, takže by i tady mělo něco být. Teď jsem to kopnul blbě. Tak. Blbě. Teď už tady ani uhlí nevidím. No, uvidíme, jestli něco najdu. Nejsem si tím ale úplně jistý. Docela bych šel radši na jiný ostrov. To je nějaký. Co to je? Světlo. To vypadalo úplně jak nějaký jiný kámen. Ale zatím teda nic moc. Tam ten můj obytný ostrov byl lepší. Tam jsem měl všude železo. Tady není nic. Ani ňo. Ment. Jo, dobrý. No, konečně aspoň železo. Nějaká zábava. Aha, světlo. Hlína, jo. To je podezřelý. Měl bych se tam podívat? Nebo nemělo? Jak jsem vůbec vysoko? To je dost.
musím změnit nářadí na lopatu. Se blbě. Schody musím dělat. Taky se chci někdy dostat nahoru. No, měl jsem jít teda na ten druhý ostrov s těma stromama. Bylo mnohem víc zábavnější. Ježíš, co je zase tohle, asi nějaký štěrk. No, řekněme, že až dodělám krumpáče, nic nenajdu. Tak mizím. Aspoň nějaký železo, no. Toho mám dost. Ještě tady. Tak, no už jsem dost hluboko. Už mě to přestává bavit. Takový hezký ty tunely jsem měl v tom minulém ostrově. Tady kulový. Pojedu po tmě. Ale redstone, to prý svítí. No jo, že ho zapálím. Oh! Tak to jo, to se zase vyplatilo. Tam jsem měl sice 4 tuny toho železa, ale diamanty žádný. Ha! Takže to si vemu. Oh! Nový ocenění. Mňami a taková hromada. 3, 4, 5, 6, 7, 8 diamantů. Tak to jo. No jo, už jsem dole. Tak to bylo pěkný. Už to tady nějak obejdu. No dobře, jak to rozsekám. Kdybych náhodou ještě hledal diamanty, jakože jo. Víš, on to nemá žádný význam, no, ale tak vím, že jsem je tady v té díře našel a na té úrovni bych mohl hledat potom dál. Takže já můžu jít zpátky. Co se mi tady odemklo? Postav portál do Netheru. To bych mohl, na to všechno mám. Hoď diamanty jinému hráči, jo. A já kasi, když hraju single. Sakra. No tak teď abych... Portál do Netheru. Jak to tady vůbec vypadá? Potřebuju do bedny vyrobit si krumpáč pořádnej. To bych vlastně tenhle krumpáč tady mohl dodělat. Ještě se tady porozhlídnu, jestli nenajdu třeba lávu. Čekat, to jsem moc hluboko už. Jo, tady, takhle bych radši kopal, takhle. Nebo takhle? Ne, takhle. Jo. Tenhle tady ucpu. Tady v té úrovni budu kopat. No, že bych slyšel nějaký bublání, to se taky říct nedá. No, až mi dojde krumpáč, tak vylezu nahoru, vyrobím si diamantový krumpáč. A slyším zombu. To se mi líbí. Sice zase nevím kde, ale já ho najdu. Co to? Nějaký zvuky. Buď hoří, nebo... Ještě vpravo. Někde tam, že by? Sakra. No,
Uvidíme, já se tady takhle projdu kousek. Teď ho slyším úplně v hlavě. Tak trošku bych si mohl rozsvítit. Bude asi nade mnou někde. Už jsem asi přešel. No ale... Že by tam někde byl? On se to zase tak krásně nepoznal. A lopatou se tam nedostanu. Zdá, že je to někde jako směrem doleva. Někde tamhle. Nejdřív si na to rozsvítím. Co to je za zvuky? Jo, to budou ty slimáci. Zase jsem si zhasnul. Tady někde. Světlo. Ha! Mám vás. Jo. Jídlo mám plno. Zombo, kde jsi? Nejde. Já jsem původně šel zase jinam. Ale to nechci. Tady seš. Zlato si vemu. Jenže mě dojde krumpáč. Takže si ho už asi nevemu. Kdyby tady bylo něco důležitějšího, což nebude. Železo. Creeper. Stejně někdo chrochtá někde nalevo. To bude on. To našel. Zatím to nevypadá. Taková velká chodba. Uhlí. Netopír. Jdu spíš jako furt nahoru. Tak půjdu ještě vejš. Tady to je slepý naštěstí. Je voda. Mám to odkopat. Bude sranda. Kam to vede? Do oceánu? Nebo někam jinam? Nahoru. No jo, jsem někde na dně. Tak to jdu radši dolů. No, tady může nechat jíct. Co to bylo? Aha. Toho sejmu. Černocha. Si tady ještě na něj rozsvítím, abych na něj viděl. Čekat. Tady jsem nebyl. Vede to někam? Někam to vede. Tak co když na něj vyleju vodu? To by ho mohlo zabít, ne? Myslím, že ho voda zabíjí. Jsem se na něj nekouk. No, proto. Tak co je?
Koukáš, co? Že by ho to nějak zraňovalo. To se zase říct nedá. Asi na to budu muset prostě ručně. Co to tady je? Tunelů. Kam to spláchlo? Ale to jsem zase nechtěl. Vrať se. Už zmizel. No, tak nic, no. Tak už víme, že voda ho moc nezabíjí. Železo, železo, zlato. Tak. Tohle nikam nevede. Já mám víc těch krumpáčů, že se nemusím bát. Můžu vesele těžit. Jo, ale já mám jiný problém. Nosím sebou kytky, semínka. A co ještě? O, to asi všechno. Tak tohle vyžeru. Ještě si vlezu teda sem. Když jsem si dovolil těžit. Teď si vezmu pár želízek. Tak. Ještě tady tu chodbu, nebo tady tu jeskyni trochu povytěžím. Na ostatní už se vykdáknu trochu. Jděte pryč. Tak tohle pak, že to bude slepý, ale není. Aspoň zatím. Mohu bouchnout, aby mi to tady trochu vytěžilo, ale radši nebudu riskovat. Uhlí toho mám dost, jo? 64, no jo. Tak. Už mám jenom dvě. Sem dám a je tady samozřejmě konec. Takže musím dělat nový pochodně. Takhle. To sem. A doberu si nějaký to uhlí, když jsem ho teďka spotřeboval. Stačilo. Už se podívat dál. Železo na stropě. Tam ho zase je. Ještě kousek. Tak. Si teda taky vemu. Ježíš, tady toho zase bude. To už ale načínám novej. Už se mi to nevejde. Protože jsem si zase sebral semínka, nějakou blbou kytku. A teď už můžu. Takže teď zase seberu zpátky. Že jo? Semínka. A hele, zlato. Všechno beru. No až tohle udělám, tak bych potřeboval najít, až tohle jde proskoumám, tak bych potřeboval najít lávu. Zaliju ji vodou, nakopu šutry a až to budu mít, vytvořím portál, to bude další ocenění. Ta voda měla přestat týct, ne?
Takže tady furt je. Tady jsem nebyl. Sakra, tady je uhlího. Nějaký strašidelný zvuky. Tady nic. No. Takže nic moc. Tak já potřebuju tu lávu. Tu tady nenajdu, protože jsem někde vysoko, že jo? No, musím o 10 kostek níž. Tamhle zase železo, mě furt lákaj. O 5 kostek níž ještě. Vlezu tamhle někde níž. Asi hleda tady, kde jsem byl. Tady jsem hledal toho zombu. Tady jsem kde? Na 11. Nevím, jestli mám být na 10 nebo na 11. No ale stejně to bych slyšel bublání. Takže já to tady ucpu. Pojedu tady v tom. Co to zase je? Moje lopata. Tak s tím jsem nepočítal. Proč mám sebou zase ten mák? Tady ho zahodím jednou provždy. Nebo bych ho tady mohl zasadit. Tak. No. Teď se budu se promlátit rukou. Ta láva je nějaká taková, že tady není. Nebublá něco? Něco slyším, ale to asi nic není. Zlato. To si vemu. Tak. Ještě kousek. Neříkej, že tady nikde nebude láva. Jedu takovou dálku. A nic neslyším. No, tohle mi minule ukázalo diamanty, ale tentokrát nic. Akorát si rozsvítím. No, tak to rovnou vykopu, no, třeba zatím něco bude. Nebo taky ne. Železo. Pojď sem. Tak, ještě kousek. No ne, prostě budu kopat, dokud budu mít tenhle krumpáč. Jako jsem to řekl před chvílí. A nebo bych mohl jet na ten můj první ostrov, teda první, na ten můj hlavní ostrov. Tam zalít do díry a tam přece láva byla, dokonce jsem ji tam měl už i uhašenou. To by taky šlo. A bylo by to asi rychlejší než tohle. Jo, to udělám. Jen co zničím ten krumpáč tady, tak pojedu. Co tady to? Asi rozsvítím. To je pěkná dálka ničeho teda. Krumpáč už dodělává. Tohle je taková známka toho, že by tady něco mohlo být. A ono prd.
je moc vysoko, 11. Akorát. Uhlí, to se taky nehodí, protože ho mám dost. Opravdu nic. Zase tohle. Za krumpáčů do hlídy. Za chvíli se mi rozbije krumpiho nástroj, což bude právě teď. No, tak úplně na prd jsem šel. Si to vyměním, sice to bude k ničemu, ale nevadí. Ty louče jsem si mohl vzít, no a třeba sem ještě někdy půjdu. Tady byl ten vstup, nebyl, to už jsem asi přešel, nebo ne? Ne, tady byl vstup, jo, u té kytky. Co? Aha, to jsou zvuky, jak chodím po bahně. Tak já jdu ven. Tam je tma, jak ta kouká možná, nebo ne, možná tam ještě nevidím. Tak daleko. Jak divně se tam blejská. Moment. Něco jsem zaslech. Tady leje. To bylo možná to blejskání. Tohle. To nebudu zahazovat, asi tady udělám bednu a naházím to do ní. Ale něco zahodit musím, protože nemusím zahodit nic. Vyrobím rovnou tu bednu, když už jsem tady. Nevyrobím. Proč to neudělám prostě všechny prkna? Špalky nikdy nepotřebuju. Stejně mi to tady zbyde na dvě. Tak. Ne, já to nemám kam dát zase. Musím něco stejně zahodit. Ale co? Najím se. No, takhle se nenajím. Ne, syrový to jíst nebudu. Tohle to sundám. To tady trošku vypadá. Asi vzít nemůžu. Chtěl jsem vyrobit ten krumpáč, ale nejdřív udělám pec. Proč to dělám takhle blbě? Mě taky zajímalo. Tak sem naházím šutry se shiftem. Tak. Potom bednu, teda pec. Tady to. Dřevo, nějaký dřevo bych tady mohl nechat, kdybych se sem někdy vrátil. Šutry. Štěrk. No, to si nakopu vždycky. Mám tady hlínu. To mi stačí. Tak. Do pece šoupnu uhlí, upeču si steak a pak tam šoupnu vypalovat železo a můžu jít.
Tak, šoupnu tam železo. Tady si vyrobím ten... Zase nemám klacky. Ten diamantovej krumpáč. Kterým nakupu ten obsidian. Co bych tady ještě mohl nechat? Asi nic. Dej to sem. A jdu. Aha, nejdu. Co když se tady vyspím? Překvapí mě tady něco? Překvapí mě tady to, že tady nejde na postel. A co teď? Jo, vypadá to dobře. Tak, teď si dám do ruky sekeru. Jo, tu lopatu bych si mohl ještě vyrobit. Takže akorát mi vyjdou tyčky. A takhle. Rovnou se teda najím. Tu loďku. Najdu ji tady ještě někde? Jsem ji určitě už dávno. Vypařila. Ještě si vyrobím loďku. Tak. Teď jsem připraven. Teď bych si to mohl nějak osvítit. Aby bylo jasno, že tady mám přechodní bydliště. Já ještě to tady trošku upravím. No, tohle nevím teda. Není moc dobrý. No. Tohle bude lepší tak. No, z tak velký vchod. No, aspoň to bude vidět, no. Tak, kde mám tu loď? Tady. Tak a teď musím trefit domů. To nevím, jestli se mi úplně povede. Z jaký strany jsem sem připlul? To se budu muset kouknout asi na souřadnice. Hele, tam něco je. Tam jedu. Jsem asi nebyl, jestli se to ještě nerozroste, rozroste, tak tady jsem byl, dobrý, tak jdu dobře. Ale... Moment, to jsem měl jít doprava. Podívejme, někdo se tady peče. Co krátěch tady je? Tak takhle bych to nabral. To by mělo výst podle mých výpočtů domů. Nebo to taky povede úplně někam jinam. Tamhle je nějaká divná odbočka. Aha, že by moje výpočty byly správný? Jo, je to ono. Koupací kůň. Koupací prase. Tady je příšer. To je můj kůň. Hele, bába. Tak. Sakra, jich tady je. Nechci. Nechci. Pryč. Tam jsou creeperové. Aha, přistanu tady.
Brzdy. Uf, tak. No, co? Co? A tamhle. To radši rozbiju asi, ne? Můžu to takhle rozbít nebo to odpinknu. Pojď sem. No a je po lodi. Tá, zase mi tam měla radši nechat. Co to zase mám? Česnek. Tohle taky nechci. Tak. Teď se musím probojovat. Bych potřeboval nějaký jídlo. Já nemám. Co budu jíst? Co budu jíst? Co budu jíst? Krávy nerozmnožím. Ovce do... Bába. O, mám brnění a jí sejmu. Nebude čekat takovýhle útok. Ha! Něco mi provedla. Otrava. 30 sekund otrava. To není dobrý ještě, že mám nažráno. No, to zahodím. Tam mi dala jako dvě prázdné sklenice, jo. To za to teda celkem nestálo. Pomoc. Uf. Uf, uf, uf. Tak. Z čeho vyrobím nějaký jídlo? Musím si upít chleba. Ten se nepeče, ne? Ten se jenom takhle dává dohromady. Jo. Tak, 18 chlebů, to by šlo. Vrátím to sem. No a teď kam se musím vydat? Teďka se musím vydat do toho kravítahem, že bych tam sjel. Sjedu tam kravítahem. Zase jsem sežral slunečnici. Zahodil jsem něco jiného. Naštěstí ne meč, jak mám ve zvyku. Tak, kravítah. Jsi tam? Ne. Já jí tady udělám místo a ona zmizí. A je po kravítahu. No nic, tak krávy tady na tom ostrově vymřely. Tak já jdu hledat lávu. Jsem to tam neviděl? Nic. Takže už mám zase už ráno. Tak. Tak tudy ne. Potřebuju někam dolů. Láva, ale tuhle nechci. A já jsem měl lávu v kýbli. To by... asi nefungovalo, kdybych ji polil. No. Uvidím, tady někde by měla být. No, tady to máme připravený. Tohle tady bylo, jo. Už takhle vede do toho lávy. No. No, divný, puste mě ven. Si to nakopu. Já nevím, kolik jich potřebuju. Potřebuju raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, deset. Ale musí jich deset a uvidím. Jeden, dva, dva dole, dva nahoře a po stranách tři. Sežral jsem to, nebo mi to spadlo do lávy? Sežral. Ale tohle mě teda jako moc
bezpečněji dělat. Takže 10. Pak to musím zapálit, na to potřebuji zapalovač, ten naštěstí vím, jak se dělá. Takhle si to obkopám. Nech to hned vycuc. A když to postavím blbě, jak to budu se takhle půl hodiny rozkopávat znova, no. To bude zábava. Tak. Kolik jich mám, nevím. Sakra, to je tvrdý. 6. Ještě 4. Ta voda, co tady šplňká. Ta je někde tam. Tamhle, aha. Zajímavý tady na tom ostrově je všechno. No, jenom diamanty jsem tady neviděl. Oni tady určitě někde budou, jenže musel bych hodně kopat. 9, ještě jeden. Tak. Opatrně. Můžu tím někam vjet? Nebo to je rovnou ten... Ale slyším zombu. Tak jeď. To není kravítah. Aha, to je tohle. Zombík tady chrápe někde. Tak kde jsi? Malej. Kdybych se podíval tím výtahem, teda výtahem, tou vodou nahoru, jaký mohl být něco zajímavého, bych mohl zkusit. No, se tady takhle osvítím. A hele, teď jedu rychle, chytil jsem, a teď už ne. Teď jsem zase jel rychle chvíli, to se mi líbilo. Přidej. Teď. Nic není, já spadnu dolů a zabiju se. Co to? Aha. No. Tak se asi vrátím. Teď bych sice mohl jít tady po tom rantlu. To bych mohl. Třeba někam dojdu. Takhle ne. A kde byla to strana s tím, kde jsem to... To jsem měl osvětlený tamhle. Tak to půjdu radši na druhou stranu. Tam rovnou vylezu někde. Tak kolik mám loučí? Málo. To vůbec nevadí. Tak. Creeper. Tady nahoře, jo. Neměl šanci. To je dost vysokost, tam budu drápat. Musím pokračovat hlínou. Možná mám šutry? Nemám. Já nemám šutry, to je zázrak. Se nějak rozeběh. No a teď už nemám ani tyčky. A takhle.
problém vyřešen. Aha, měl bych cestou vzít nějaký uhlí zase. Takže já potřebuji vylíst nahoru. Musím nějak udělat schody. Takhle složitě. Abych to mohl vyskákat, ale... To je takový na prd. No, tak já tam vyskáču, no. No, ještě teďka najít cestu. Najít cestu domů. Respektive nahoru. Já si tady to takhle vyměním. Škoda ničit. Tak teď bych měl vylít tou druhou dírou. Ne kravítahem. No, a to bude ještě zajímavý. Tudy. Jo. Sakra. Nebludiště. Aha. Abych neskončil tam, kde jsem začal. Tudy jsem šel, abych tam nespadl. To je nějaký vylejzání. Já nevím, kde jsem. Tohle je slepý. Tohle je vylejzání. Tudy jsem přišel. Tady to nikam nevede. Takže musím jít leda. Jedině tudy. A ono se to tam asi spojuje. Tohle je slepý, to už vím. Tudy musím. Jak bych mohl... Zomba. Někde je zomba. A tam vidím uhlí. Který si nevemu. Ovce, jo. Už jsem asi vysoko. Tady jsem hledal zombíky. Tak. Malej. Velkej. Tak. Se tma. Nechte mě, bába je tamhle vzadu. On mi snad nebude útočit. Tak. Jo, nejdřív tady něco schroustnu. Jdou po mně. Já to vím. Dobře, tak já tě zabiju. Mně je to jedno. No, stálo ti to za to. Ježíši, další. Tam ten pustil luk. Ježíš, bába. Opravdu jsem si tady měl postavit nějaký baráček menší. Což budu asi muset udělat, protože jaksi... Nebo že bych dojel na ten další... Na ten další ostrov, na ten speciální, na ten zalesněný. To nevím. Zombo. Kolik mám všeho? Diamant 5. Musím to vymyslet. Takže buď. Ježiši, zase někdo otravuje. Tak.
Buď tady postavím portál a nějaký příbytek, ve kterém se můžu schovat. Nebo pojedu na ten další ostrov. A to postavím tady. Nejdřív jdu si vyrobit zapalovač. Zapalovač se dělá z tohohle a z železa. Tak. Jak se s tím zachází? Hihi. Já zapálím strom. A nějaký, aby to tady neudělalo moc škody. Jestli to jde teda. No, oni mi nevyrostli. Tady to bude vypadat. Jo, ten strom jsem chtěl zapálit, no ale nechci zapálit zase všechny. Tady zasadím speciální strom tady na kraj, který potom zapálím. A tyhle, nebo já ho vlastně můžu zapálit hned. Mám kosti, mám. Hehe, žádný čekání nebude. Sakra vedle. Tak jednou se netrefím. Tak. A co tady s tím druhým zase? Jsem asi taky postavil dost blízko, ne? Takhle. Zapalováč. Yeah. No, tak se mi to líbí. To můžu uhasit, ne? No jo. Tak jak jsem hrál s kámošem, tak jsme se tam objevili na zalesněném prostředí. Se tam nedalo pomalu hnout. A kdybych to takhle všechno zapálil, to by byl klid. Škoda, že mě to nenapadlo. No, tak se mi to líbí, no. Takže portál. Já ho zkusím postavit někam sem, třeba. To jsem teda zvědavý, jak to dopadne. Jeden, druhý, takhle, takhle, takhle. To jsou dva, tam už projdu. Já nevím, jestli. Kolik jsem jich mám? Počkejte, teďka dám ještě jeden. Možná už čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, takže udělám takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. A teďka potřebuji nějakou hlínu. Tři, čtyři. Tak jestli to nebude fungovat. Jsem mohl taky postavit nějak líp, no. Co teď? O, funguje to. Asi to musím projít, abych získal ocenění. Tak uvidíme. Jo, hoho. Tak to jo. Já jsem si toho mohl natěžit víc. Se něco káplo.
se tady takhle schovám trošku a podívám se, co je tam dál. Vrátíme se zničit děsa pomocí ohnivé koule. Spalující se ohniváka, jo, hele. Toho ohniváka jsem tam viděl. No, nevím, jestli se tady mám pouštět do nějakých větších akcí. Najdu potom vchod zpátky. Už se tady nerad ztratil. No, tak já se podívám takhle. Třeba tamhle. K tomu lávopádu. To je nějaký celý uzavřený. Co to bylo? Tam je nějaká houba. Co to je za zvuky? Něco tady vrže. Ptáci. Už tady bloudím. Doufám, že se neztratím. Tamhle by měl být někde portál, jo. Dobrý. Tak kde je ten kňoukal? Ještě někde nahoře. Tím bych to mohl zapalovat, jo. No nic. Jenže další ocenění jsou už tady. To jsem udělal, no, to musím zabít tady toho mamlase. No, abych klidně zabil, no, ale tohle bude horší. Použij knihu, obsidián, diamanty. To asi nevím, jak se dělá kniha. To bych mohl ale někde najít někdy. Nevím, jak se dělá vůbec celý tenhle ten. Teď je asi diamantový meč. Tak ten bych si neměl vyrábět teď, abych neplejtval. Je. Teď to bych mohl sejmout. Jenže jestli se ztratím, tak to dopadne špatně. Takže já se vrátím takhle kousek. Já nevím, jak se tady mám orientovat. Mám trochu hladu. Sakra, kam to vede? Cestu, ne? Je tady nějaká schůdná cesta někam. Že to nevypadá vůbec. To vypadá jako, že je tady neschůdná cesta někam. Jenom někdo střelí, sletím dolů a začíná. Tamhle. Mě podkopává. Neumíš civilizovaně střelit. Na mě. No, třeba takhle. Ježíš Maria. Kde? Se mě bojí. A hele, tamhle je ten. Nevím, jak se tomu říká, ale takový to stavení.
Jo, pevnost nějaká. Tam bych se mohl nějak dostat. Jenže jak? Takhle blbě. Tak kdybych se prokopal, tak mi to vůbec nepomůže. Nakopu si nějaký matroš. A uvidíme. Ale. To je ten točák, který ho potřebuju. No, jenže tady je malinká propast. A pod tím jenom láva. Co mi tady chrochtáte? To není dobrý, tam se nedostanu nikdy. Budu muset na nějaký jiný způsob, ale jaký? Buď se dostat jinam. A já se tam dostanu. Musím se tam nějakým způsobem dostat. Tady to vemu tudy. Tady to někam vede. Trošku dolů. No tudy by to šlo. A jestli zapomenu, kudy jsem sem šel. Asi tady budu muset takhle svítit. Jídlo mám, brnění mám. Tak snad by to nemuselo být tak hrozný, no tohle zasne. Teďka tamhle to bych mohl sejít takhle dolů. A tady umřu, já to vím. Kde? Kde? Já nevidím. Porchante. Ne, tam ne, tam nesmí padat. Můžu padat jenom sem. Les. Posvítím. Snad je to zapamatovatelný. Tak. A kam jsem to chtěl jít? Je tak dlouho otravovat. Než ho zabiju. Ha! Tady další. Co tam koupe v lávě? Au. Asi ho nechám radši. Tak. To jsem splnil. Teďka zabít ještě toho točáka. Za ním jsem se vydal. Jenže mě tady otravuje tenhle ten. Sakra, kde to bylo? Jestli nenajdu cestu zpátky. Tady? Je to ono? Vypadá, že jo? Prostřed lávy. Ale tamhle tudy se tam dá dostat. Tamhle tudy to vede, takže já musím vylézt nahoru a jít někam tam. Takhle. A tady musím se přes ten strop prokopat. Tamhle kdybych to obešel, tam se prokopal, tak už tam jsem, ale tady to bude rychlejší. Takhle. Tohle to za humus. Takhle. Musím vejš, ještě
ještě musím vejš. Se takhle zakopu a jdu nahoru. Tak, tak. Kdybych si tady třeba rozsvítil, tak bych viděl líp. Tak. To jsem zvědavý, kde vylezu. Doufám, že někde jo. Doufám, že nevlezu někam, kde hned spadnu do lávy. Zem, ne? Asi kopu někam mimo, do nějaký skály. Ne, dobrý. Už je tady nějaký venek. Rychle dál od kraje. Ježišmarja. Tady vchod. Tak, teďka vylezu sem a podívám se, kde to vlastně jsem. Jestli jsem ztracený trochu nebo úplně. Tak se zdá. Že jsem ztracený úplně. To jsem došel někam, kam jsem nechtěl. Ještě někam to vede. Co je tohle? A třeba tam nakonec dojdu. A jak se mi to tady generuje, takže asi ne, protože budu někde úplně někde jinde. Je malý prasák. Dobrý. Jak je to možný? Tady už to někde musí být. Tak co tady? Trošku se rozhlídnu. Jsem někde nahoře. Nahoře jsem chtěl být, ale já jsem někde jinde. Sakra, to je materiál. Mám tam slíz, když tam slezu, tak... Dobře, ještě se podívám tamhle za ten roh, no. To obejdu. No, tady taky nic není. Musím jít zpátky. Takže tudy vyskáču zpátky. Musím vlízt do té díry, kde jsem byl. Úplně zpátky. Podívat se, kde jsem špatně odbočil. To bude horší. Tenhle dáme, to bych si mohl nakopat. Je mi to k něčemu. Akorát na svícení. Ne, tak pro jistotu pár věcí si vemu. Tak, kdybych potřeboval nějaký recept. To jsem si teda hezky nakopal, ale... Ještě vědět, kudy jsem přišel. Tudy jsem nepřišel. Já jsem přišel asi tudy. Ježišmarja. Tak tady jsem nebyl. Řekněte.
Co se jich tady vyrobí? Proč ne? Něco mi to dalo. Lávová pěna. Co je tohle? To nějaký divný oheň vypadal. Ale tudy jsem nešel, já jsem se ztratil. To bych je potkal, ne? Nebo se tady objevili teďka? Tady okolo toho jsem šel. To vypadá jako, že jsem tudy opravdu šel. Já jsem si měl házet torčky. Tudy jsem přišel, ne? Já jsem moc blízko. Nevím, no. Kam vede tohleto? Tady jsem určitě nebyl. Já jsem v háji. Jsem v háji. No. Takže mám 12 chlebů. Tady jsem taky nebyl. Takže ještě jednou. Tohle jsem odněkať viděl. Já jsem se ztratil. Hele! Co? Já prostě přesně vím, kde jsem. Jsem právě doma. Ale tady nemám bejt. Nebo čekat. Se podívám dolů, no. Podívám se, kde mám bejt. A sakra. Takhle, takhle. Tak a hop. Takže. Jsem přišel tamhle tudy. Byl jsem nahoře, tam jsem byl dobře. Kam jsem to chtěl jít, sakra? Kde to bylo? Támhle to nebylo určitě, to bylo někde támhle, že jo? Já teďka nenajdu ani. No to jsem z toho blázen. Kde ta pevnost byla? Tady se podívám dolů. Tam jsem šel. Tady podle těch ohňů jsem šel dolů. Au. Tam byla ta pevnost, ne? Nebo nebyla? Aspoň byla vidět. Nebo taky ne? Nebo jsem byl jinde? To se dozvíme hned. Ježišmarja, se tady někde zabiju. A už to vidím. Tak. Teď jsem dole. Tamhle je pevnost. Aspoň to tak vypadá. To znamená, že já musím jít takhle. A tam rovně prostě. To je sranda. Tohle už sranda není. Voda tady nefunguje, že jo? Oho. Uf. Tak. Takže musím tamhle. To znamená směrem od těch glowstone. Tam. Tady ještě takhle povylezu. No takhle ne, to tady budu muset asi uhasit. Tak, ještě tak. No a teďka, když tady vyskáču. Tak směrem tam. Jo, tam. To znamená, já jsem šel tam tudy. Jsem šel dobře. Tady jsem přece kopal někde.
Tady. Jsem kopal, jenže já jsem kopal dolů. A já mám jít rovně. Ježkovi. Dobrý. Když já půjdu rovně, tak by mi to mohlo teoreticky vyjít. Když já půjdu takhle, tady to zazdím. A teď půjdu rovně. Proč kopu dvě cesty, to nevím. Ale rozhodně si tady rozsvítím. Tohle je zase dobrý. Nemusím používat pochodně. Asi jen opatrně, kdyby se tam objevila díra, abych tam nezahučel. Tak, tam bych mohl zabít toho točáka. Bych splnil další ocenění a pak bych mohl zjistit, jak se vyrobí ta enchantovací bedna. Už jsem jako... dost daleko. A sakra. Takže takhle. Nejhorší je, že jsem nezabil ještě ani jednoho endermana. Budu potřebovat jeho ender oči. Nebo perly. Z toho udělal oči. Teda nevím, jak najdu tolik endermenů. Tady ani nemusím svítit, tady je to furt stejný. No, ještě, že takhle tady můžu kopat do aleluja. Já už jsem dávno někde zatím. Kurňa. Teoreticky, kdybych kopal sem, tak bych se měl dostat někam do vzduchu. Počkat. Je to nějaký takový... jsem se úplně dostat nechtěl, tohle mi nic nevyřeší. Musím ještě dál. Podívat se, kde jsem. Nejlíp takhle šikmo dolů. Stejně budu ničit tenhle krumpáč, taková škoda. Já jsem někde moc daleko už. Přece dávno venku. Slyším zase nějaký ty slimáky. Vpravo. Vy nade mnou. Nic. A hele. Přímo jsem tam narazil. Zajímavým způsobem, no ale dobře. Nezabije mě tady něco? Tady zabiju sám, když si to tady zapálím. Tak, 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 tak. Povraždit, povraždit. To bychom měli. Co dává větší světlo? Aha, ono to tady chcípne stejně, no. Takže já půjdu sem. A hele. Tyhle ty.
to tam nemůžu položit. No. Z toho se snad dělají lektvary. Zahodím tohleto. Co to je? Křemen, jo. Teď nevím, jestli potřebuju i tohle jako hlínu pro ně. Radši si to vemu. Mám zase plno. Jsem si sice lahvičky dělat nechtěl. Ale tak když už jsem tady, tak můžu vzít sebou. Tak kde jsou ty točáci? Co to má znamenat tohleto? Mě to tady zazděj na hlavu. No, bych si mohl svítit po zemi. Je! Truhla. Zlato. Hele. A nemám místo, no. Tohle zahodím, musí zlato. Železné brnění, diamantové brnění. Tak to jo. O železný asi nechci. Že, co bych s tím dělal? Mám stejně jenom jednoho koně. Tak. Mám zase hlad. Tady něco. No, to je tenhle chrochták. Houby. Ty nechci. Jo, kdyby se polívky daly stakovat. Tak tady to nikam nevede, ale já když jsem od někud koukal, tak jsem je viděl ve oknech. Takže kdo ví, kde to bylo. Ale až to tady celý prolezu, tak tady zaručeně najdu. To je vygenerovaný do zdi. No, takže já slezu dolů. Nebo očkat. Tady asi, když se prokopu, tak co, tak to dál nevede. Tady takhle lezu dolů a půjdu. Hele, bedna. Plejtvat zase nemusím. Je, sedla, ha, budu jezdit na praseti. Hurá, takže něco zahodím. Písek, dva písky. Tak, ještě druhý sedlo. Něco, co nepotřebuju, co nepotřebuju. Tohle. Tak, to tady můžu nechat. Jako dárek, tak. Tak, to je dobrý, že mám sedlo. Ha, budu mít další ocenění splněný. Tady jsou ty točáci, ještě točáka potřebuju. Nějaký balkon, hezký rozhled. Tohle koukám taky nikam nevede. Sakra, nějak mi stůl a ruka na myši. No nic. Takže tady jsem byl. Tady jsem nebyl. Tak dávej. Ježiš, to je dlouhá chodba. Zbytečný asi po celý dílce dávat. Dávat pochodně. Hele, ha, třetí bedna, to je paráda. A nikdo nikde. O, zlatý brnění. Bradavičník. Zlatý brnění. To mi je celkem na prd. Zlatý meč plus 4, to má plus 6, no.
Takže to tady asi nechám a jdu. Tak to je paráda. Budu mít dvě ocenění, jestli nezařvu někde, jestli najdu cestu zpátky. Jo, to najdu. To je v pohodě. To znamená, že já osedlám prase. To mě stejně zajímalo. Tady jsem to prolez, nebo tady je to dokola? No, tady je to dokola. Takže ty let's playeri, co jsem koukal, já to sice hraju teďka po třetí, ale už mám nakoukáno několik stovek hodin aspoň. Tak. Tam něco je. Koně vždycky bagrujou sedla všude, ale ještě nikdy se neviděl, že by je někdo použil a jel na praseti. Jo, to je tenhle hodnej. Ne, to není hodnej! To není hodnej! Uf. Tady bude asi víc. Já jsem tady v poklidu, jenom si vybírám bedničky, vůbec si mě nemusíte všímat. Sem. Asi nikam nevede. No, tak se podívám ještě sem, ať to mám komplet. Ježíš Maria, proč? Teď já tady nic nedělám. Ale on se není tak zlej. Jenom tři rány, hele. Nějaký meč z něj vypad, něco zahodím. Kamenej meč, co to je za humus? To si nech. Bedínka! Tak se mi to líbí. Mňami, mňami, ale to už jsme tady jednou měli. Sedlo. Tak zase tolik už jich nepotřebuju. Diamantový brnění. No dobře, no. Tak se ho vemu. To už tady nechám asi. Nebo ne. Asi to sedlo vemu. Je to nedostatkový zboží. Zahodím křemen, jsem mu dá do té bedny, ale to je jedno. Tak teď už zbývají jenom ty točáci, tohle je zase zazděný. No počkat, já mám ten meč, taky nějaký zničený. Já tady se ještě můžu podívat nahoru. No, ale tady je to... Zase tam na mě někdo číhá. Já si tady rozsvítím nejdřív. Tak, počkat. Občínu, dobrý. Buď hodnej. Jako ty předešlý dva. Já jsi hodnej, dobrý. Tak. Se peče. Tak co? Točák nikde? Jsem doufám v té správné pevnosti, abych nevlastnil nějaký jiný náhodou. Co je tohle to tady? No, došly mi louče. Takže zase zpátky. No, ale já je najdu. No, mě trochu znervozňuje to, že jsem tady úplně zazděnej. Tady totiž bylo ještě někde...
teďka nevím. Jo, tamhle to jsem přišel, takže tudy musím odejít. Takových loučí. Já si budu nějak redukovat. Tady, tady. Okýnka, furt vedou do zdi. To jsou dlouhý schodiště. A hle, co to je? To neznám. Taká obřadní síň. Tak se vydám sem. Taká mraky nějaký složí. Tam něco je, ale to je ten hodnej, myslím. Takže jdu sem. Jsi hodnej? Vypadá to, že jo. Ale já to musím nějak systematičtěji prohledávat. Aha, tak, tak tohle bylo rychlý. Takže nejdřív pojedu pravou stranu. Malý prasák. Já už jsem si myslel, že je to točák. Je to tenhle ten ohnivý slimák. Co to tam je nahoře? Se podívám. Nic. To je polovina z východu je zazděná. Jsem radší. Se mu nedivím. Zazděný. Chodbě tady bejt. Tak tam jsem byl. Tam nic není, takže jdu sem. Tyhle kapky znamenají asi, že je nade mnou láva. Bych tak odhadnul. Nějaký nový zvuky slyším. A hoření, že by tady byli točáci? Ne. Co to je? Co to je? Jo, tamhle jsou točáci, dobrý. Co to mělo být? Tady běhal jak vyšinutej. Takhle mě děsit. To jsou zvuky. Zabiju točáka, rychle mažu pryč. Jo, jo. Já nechci umřít. Já nechci umřít. Mám pět šípů. Já to ještě musím sebrat. Sakra, to vlastně nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Končí tam milion. Prčíc, prčíc. To není dobrý. Takhle ne, takhle ne. Takhle na to nemůžu. Na to se musí takticky. Blbě. Proč jděte pryč? Nechoď sem, já ještě nejsem připravený. Jenom jste mě překvapili. Tak, teď už je to v pohodě. Nevýhodu, že neničíte kostky. To je vaše hlavní slabina.
Ale co to lítáte? Co dělaj? Nemám tu tyčku, nemám, já ani nemám místo. Já se tady zazdím. Musím doléčit. To mě nedoléčí, když mám takhle ubráno. Ty jo, to nevím, jestli byl dobrý nápad tady zůstávat. Když tam budou furt objevovat, ne? Kolik si tam objeví? Než mám jenom 4. 10. Co? A mě zkoušejte. No, tak se musím zase nažrat. Takhle. Tak. Můžu pomalu začít dorážet. Musím se dostat blíž, jinak to nepůjde. Necháte stavět před nosem. Nový prásk. Pocem. Někam utek. Daleko. Pojď blíž, já ti prdnu, že na to nezapomeneš. Ale mírni se. Jau. Dobře, nechtěl jsem být na tebe tak zlej, ale teď tě zabiju. Ta tyčka mi z nich nepadne. Tady nevidím, Krsto. Jistě se k ním dostanu. Člověk vytáhne hlavu a to dopadá potom. Pomalu, ale jistě. Tak. No jo. Zkoušejte to na mě. Nemáte šanci. Takhle. Stejně někde vykutám děuru. Zvanou útočící děuru. Ještě bych mohl blíž, ale to není moc dobrý. Že ke mně nepolezou hned. Tam už to nejde. Třeba ještě jednu kostičku tam dát.
šic. Si nedají pokoj. Tak než se tady vyhýlujou. Tak zvolím jinou taktiku, dobře, chtěli jste to. Abych se tady mohl rozhánět. He, to nečekali. Tady mám nějaký tohle, tak. Jo, já nechtěl být zákeřnej. Ale to je díra. Ale oni si nedali říct. To z nich bude padat, ty miliony. Musím si to tady takhle podstavět. Taky trochu rozkopu. Ale já jsem tam chtěl postavit. Nic, no. To prostě jenom zabiju. No, to jsem tam asi ničit neměl. Tak. Je to ono. Nepadne, když už jsem jich zabil dost. Mám zkušenosti. Hele, tamhle to je. Je to tam, je to tam. Mám to. No, ještě bych si tady bych mohl nabrat víc, když už jsem v tom. Kdyby to nějak takhle ještě jsem se dostal níž třeba nebo něco takovýho. Kde? Co? Kdo? Jo, takhle. Fuj, než jsem našel meč. No, tak se musím doléčit, vemu tam tu, co tam leží a padám pryč. Zákeřní otočí ze všech stran. Už je tam další. Tady budu se zazdít i ze zora. Tak ještě jedno hoření vydržím. Tak, končím. Padám pryč. Byl. Louče,
to je tady. Já si to označím, abych to z dálky třeba viděl. No, pryč, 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 pryč. Tak. Takže teďka si osedlám prase. No a pak už to máme... A hele, nalezní end. A uvařlektvar. Takže tohle bude horší. To bude nejhorší. Takže nejpravděpodobněji teďka splním prase. Prase a pak už nic. Tady na to si musím najít návod. To je recept. Tohle teda nevím, jak udělám. Tohle bych teoreticky mohl nějak dokázat. Tady na to potřebuji recept. A tady musím najít endermeny, což bude horší. Dobře, takže teď se potřebuji dostat domů. Ještě neprozkoumal a ani to prozkoumávat asi nebudu, nebo budu. Ještě bych to mohl doprozkoumat, třeba tady budou nějaký bedny. Ježišmarja. To je hezká chodba. Už k vám nejdu. Už mi to stačilo. To taky vypadá, že to bude si jenom slepý. Nic tam není. Tak. Tady jenom takhle dvě. Tady jsem ještě nebyl. Jo, tady to vede někam nahoru zase. Kam to vede. Tak ještě tuhle poslední cestu prozkoumám. Nám zbytečně často ty louče. Zazděno. Zazděno. Tady můžu vylíst. A hel! To si dělaj srandu. Já tam kopu 3 kilometry zemí. Prokopu se až kdo ví kam. Pak zjistím, že mám vchod tady vedle sebe. No je to možný? Já tam to kopu. 3 kilometry dlouhý tunel. Ještě na všechny možný strany. A nebo já jsem se dostal úplně do jiný pevnosti. Tamhle to sem přece vůbec nevede. Já jsem se chtěl prokopat takhle a pak šikmo dolů k ní. Jenže já jsem se prokopal takhle a šikmo sem. A tam je další. No, tak mě to nevadí, no. Tak 20 to musel být vidět, jenže 20 to vypadá jako prázdný blok, jakože je tam vzduch. Tak to byl super návrat, tohleto. Pěkně jsem to vymyslel. Vidíš, tady se tma. Stromy rostou. Tohle už zarostlo taky. Se stmívá nebo se rozednívá? Kde je nějaký... Rozednívá za chvíli. Takže tam se mi ale nelíbí, že mi se budou líst ty prasáci. Najdu prase a osedlám ho. Tak, ale nejdřív si uklidím diamanty. Takhle doplním do max. Tohle si schovám. Sedlo jedno schovám, sedlo druhý schovám. Zlato.
Nic, tohle to taky odložím. Tohle teďka použiju. Ale to už mám skoro vypoužívaný, ne, v půlce je to. Tak, jo, brnění pro koně si vemu. Do kyblíku naberu vodu. Tady nejsou ani příšery. Asi jsem sem tak nenápadně přišel. Tak se tady neobjevili. Musím se trochu nakrmit. Tak. Písek duší. Možná bude potřeba bradavičník. Si takhle vyměním. Tak, teď koni dám brnění. Sedlo dám praseti. A jak to tam píšou? Rozleď se na praseti ze skály. Jo, co to je za blbost? Tak, kde je můj kůň? Tamhle jsou zombíci a mě bouchne meč. Já si musím dělat nový meč. Už se tam rojí. Už se rozednívá, to je dobrý. Udělám si nový meč. Dřevo. Creeper! Ne, do bedny ne! Rozmlátil bednu, to by nebylo dobrý. To budu muset tady to nějak ohraničit. Ježíši Maria. Ještě, že jsem mu zahlíd. Jo, meč jsem to chtěl, takže to stačí takhle. Tenhle zahodím, by mi bouchnul rovnou někdy při boji a domlátil bych ho nepřítel holýma rukama, což by nebylo dobrý. Jo. Teď jdu na prase. Nebo na koně. Co bude blíž? Kůň je blíž, není tady nic nebezpečného. Vypadá to, že ne. Jak se do něj takhle. A co dělám? Takhle. Diamantový brnění. Já. Oh. No, teď už ho poznám na dálku. Ukaž se. Otáčej se. Dobrý. Tak a teďka to prase, to jsem tamhle někde viděl. To tady budu se posekat, to je hrozně neudržovaný ostrov, tohle. Kde je? Tam je to koupací prase. A tady bylo někde normální. Haló, normální prase, kde jsi? Se mi to zdálo, nebo tamhle? Takový osamocený. Tak. Hihi. Jeď. Jo, na něj, aby ho mohl řídit, na něj potřebuji ten prut. Smrklý, ale. To bude horší. Mrkev padá ze zombíka. Nebo bych ho, mrkev mohl někde najít. Ale kde?
maximálně v nějaký vesnici a tady jsou jenom pustý ostrovy. No, mohl bych se ale ještě podívat. Tady už jsou strašně těžké věci, ty už se budou plnit blbě. O, tohle to by se ještě mohlo splnit dobře, to ale nikam dál nepokračuje, to mi nic neudemkne. Tady na to možná mi ještě zbydou diamanty. Myslím, že jsou potřeba 4. Ale to bych možná... Možná... Ne, tam bude ale potřeba, myslím, knížka. Že jo, to tam ještě píšou. Knihu, obsidian a diamanty. Knihu bych dal dovnitř a tam to všelijak okolo. No jenže jak se dělá knížka? Knížka se bude dělat z papíru, kůže, papír, kůže, ještě něco. Kůže mám tady, jenže to bude chtít hodně kůže. To ani nemusím zkoušet. To chce, myslím, hodně kůže. Tak nic, tak to udělám jinak. Moje oblíbená věc. A jedu do lesa. Ještě ne, ještě tady něco pořeším. Postel mám, tohle nechci. Křesadlo nechci. Zlato si tady můžu nechat vypálit, abych ho sebou netahal. Přidám tam nějaký uhlí. Jo. Co dál? Potřebuji další bednu. Nebo vyhážu šutry, anebo si tady postavím nějaký. A nechci stavět, já chci obědvat. Chci objevovat. Ono se mi to vymstí, on mi tady bouchne creeper s tou bednou, já to vím. No, tak až příště si vyrobím nějaký dům z hlíny. Teďka. Prozatím. Udělám ještě bednou. Do ní šoupnu další nějaký věci. To bych si mohl nechat, kdybych chtěl vyrábět šípy, kdybych našel slepice. Železo si nechám na věci. Hlína, jedna hlína. To tak musí zase vemu, že jo? Když spadla přede mě, střelný prach nepotřebuju, tohle taky ne. Na koně vlákno. Sebou to nosit nepotřebuju. Tak, to by mohlo stačit. A jedu. Jo, já ještě tady trochu sklidím. Tohle to sice nepotřebuju, ale když se to nemusí sázet úplně. Potřebuji jídlo. Tady něco sklidím. Tak. Ještě tohle. Znovu zasadím, vyrobím si chleby. Tohle to ještě můžu hodit do bedny. Se jít podívat na ten zalesněný ostrov. Pokud to bude moc zalesněný, tak to tam vypálím a bude klid. Semínka šoupnu sem. A to, jsem chtěl šoupnout tohle.
tohle jsem chtěl vrátit. Aha. Tak to šoupnu do jiný bedny, no. Ale přece to nebudu mít takhle rozházený, ty houby, na co tady mám houby? Na houby. Tak, a já jsem mohl zkusit zasadit někam. Zkusím zasadit. No, tak jsem se všechno pozbíral, to, co jsem vyházel. Ježíši Maria, no, to nejde zasadit. Tak musel asi do bažiny, nebo nevím, nebo někam. Tak to zahodím. No jasně, zahodí mi diamantový meč. Takže naposled. Zahodím 4 houby. Zahodím hlínu. A je to. Aha. Krumpáč budu používat tenhle? Asi jo. Asi. No. Mám tady nějaký jiný? Nemám. Tak chvíli ho budu používat, mám půlku helmy. Tak, takže jedem. Já jsem si nevyrobil jídlo, nevadí. Čau koni. Této prase se za chvíli tam doplave na ten druhý ostrov. Ovce ho následuje. Tak, teďka se vydám tudy. To narazím na ten pustý ostrov. Akorát nevím jak... Jo. Tam na ten druhý, kde mám tu malou základničku, na ten bych narazil, kdybych jel doleva. To ale nechci. Já chci tamhle doprava na ten zalesněný. No jo, už se tam rýsuje. Ale furt to není. Sokro, ten je nějaký velký a vysoký. Břízy, ne. No jo. Tak jsem to rozsekal. Je, co je tamhle to? No, to je zajímavé. Nejdu tam, nebudu plavat tam na tu plošinu, to prozkoumám jindy. Uf. Tak. Malej zomba, pojď sem, já tě majznu. Tak, cože tady dělám? Něco jsem chtěl. Na jízce. Chtěl jsem to tady prozkoumat. O, tam bych se mohl podívat nahoru. Tam taky, že tam budu, protože se musím rozhlídnout, jak je tenhle ostrov velký. A je nebezpečný. Nejsou tam diamanty někde? Asi takhle vysoko ne, co? A když je tam láva, tak co kdyby náhodou? Už se zase stmívá, jo? Nebo co, je to nějaká tma? No jo, postel. Onem rychle postel. To myslím, ale dřív nešlo, ne? Se takhle vyspat. Jen tak venku. Aby mě nikdo nenapad. Tak. Tamhle nahoru se musím dostat. Je to nějaký větší ostrov. Moc živočichů tady není. Takový slepice bych mohl najít. Vesnici a potřebuju tu mrkev. Jo, mrkev potřebuju.
Létající hlína. No, to je zajímavý tohleto. Zajímavý úkaz. Skoro vybízí na to postavit si tam barák. No, jak se tam dostanu? No, se dáme druhou stranou, abych tady nemusel kopat. Pustý, přestože jsou tady stromy. Nic tady nemečí, nebečí teda. Ježmarja, nepadat. Je, to je zajímavý. Je, takový sedátko tady na konci. Oh. Tamhle to pokračuje. Tamhle ten malinký ostrůvek, na který jsem se nechtěl, nechtěl jsem tam doplavat. No, těch stromů je tady dost, ale. Pěkný rozhled. Ještě se podívám na druhou stranu. Že ani nevidím na konec. Moc života tady není teda. Co tamhle, tím směrem. To už asi nebude ani moc. To bude spíš země než nějaký ostrov. Ale život žádnej. Ještě tamhle si popojdu. Se proskoumat. To se mi to nějak poposekalo. Tady se budu přizabíjet, ale abych nestratil směr. Tamhle tím směrem bych to tady měl trochu vypálit, aby to tady trošku, že já jsem si nechal zapalovač doma. Ale da, že bych si vyrobil novej. Protože kdo se tady v té džungli má vyznat? No, nevypadá to tady špatně. Je, slepice! Sakra. No dobře, no, tak se mi to trošku generuje. Pokosím pár slepic. Kde je ta poslední? Já ji viděl. Pojď sem. Ptáme si, to nejsi ty. No, ale odneseš to za ní. Pojď dolů. Sakra, to je sekání. Tak. Dvě pírka. No, tak to tady nevyrobím. Chtěl jsem dělat víc těch šípů. Tak, ještě někde. Slepice mě odlákaly. Tamhle jsem chtěl jít. Si budu muset vytvořit. Zase to zahazuju. Vyrobit ten. Zapalovač. Protože to tady potřebuji trochu prokosit. Chytne to. Jo, je to dobrý. Tak, aby to bylo trošku přehlednější. Jo. Z let's playerů taky nikdo nezapaluje stromy. Člověk, když něco chce, musí to udělat sám. Au. To by mohlo dobře hořet. Když do přírody zasáhne člověk. A nebo pokud tam udeří blesk. Takže se vůbec nemáme na co vymlouvat.
to zapalu nějak úplně vedle. Chytne to od toho. Jo. Jak to hezky prořídne. Tak, někam jsem se dostal, tamhle je prase. Sakra, tady toho je, musím taky trochu zredukovat. Bude to hořet i směrem dolů. Co? Asi ne. Ne. To musím vzít tady od zdola, no. Co bych to složitě kácel, když to můžu takhle hezky podpálit. Sice z toho nemám dřevo, ale toho je tady habaděj. Ano, prasata. A už jsem na konci. Tohle překáží. Au. Dobrý. No. Hele, tamhle je něco. Tak. Trošku jsem to tady pořešil. Ještě bych to mohl pořešit dál. Pak je tohleto. A hele, mese. Aha. Nic moc. Já bych potřeboval najít tu vesnici. Třeba tam bych našel mrkev. A mohl bych vyřešit prase. Jenže to nebude tak jednoduchý najít vesnici. Hodně se to tady musí. Au, nechte mě. No, vypadá to zajímavě. Podpálíme, tohle už moc nepřekáží. Tohle teda jo. Musíme taky kmen, tak. No. Zajímavý hořící špalek ve vzduchu. A ty špalky tam jako zůstanou takhle, jo. A teď už se tady dá trošku chodit. Co je tamhle ta přistávací plocha? To asi ještě nedogenerovalo. No. Takže tamhle nějaká tma. Tam bych se mohl podívat. No co je to tady? To musím prostříhat. To je dokonce tma. Tak ještě tak. Už mi došel. No a já budu muset jít dál. Když se ještě podívám do té tmy. Co to tady je za bugy? Prostě tma. Tak. No, vidím, že by to sneslo ještě jeden zapalovač. To je velký ostrov, ale docela nudný. Ty dvě prasata jsem tam mohl rovnou sejmout. Už se asi stmívá. Postel. Ještě nemůžu. Tak kdy už bude noc?
hřejný uhlí. Další místo na barák. Sakra, tady toho je, já snad udělám druhý zapalovač. Si to se generuje. Kytky. Respektive mák. Tady vidím úplně kulový. Co to je? To je vodo. No, to je pěkný kus dřeva. Já jsem došel do nějakého jiného lesa. Do nějakého dubového nebo do čeho. Sakra, to jsou. To jsou masy. Já už netrefím domů. Hele, houba. Slepice, pojďte sem. Se neschovávej v té trávě, já tě vidím. No, to jsou pěkný kmeny, tohleto teda. Mám nějaký dřevo, že bych si nakopal. Asi nakopu trošku. Ať vidím, jaký to je. Ohoho. Jakým stylem na to mám vůbec jít? To jsou pěkný zásoby teda tohleto. Myslím, že ten, kdo se zabydlí tady na tom ostrově, no, tady v tom prostředí, tak má se dřevem vystaráno. Tak. Pokácel jsem jeden strom a mám 46 špalků. To je pěkný. No, furt se mi to něco generuje, já jdu furt někam dál. Není tamhle to ten malý ten ostrov, není to nějaký jiný. O, co je tohle? Nějaká bažina. To nemá podlahu, jo, bažina. To se musím podívat, ale já jsem šel tady za tou houbou. Je druhá. Co z ní padá? Asi houby, ne? Co mi to spadlo? No, houba. Sazenice tmavého dubu. Hoho. Nechci ty houby. Trochu jsem to tady rozvrtal. Co je to tam? Jenom šutry? No, radši tam nepůjdu. Jezírko. Au! To mi připomnělo, že mám hlad. A že už nemám jídlo. Já mám ještě nějaký kuřata, tak bych si musel upíct. No jo, jenže já když teďka budu hledat vesnici, abych našel to. Mrkev. To znamená jednu jedinou věc, že už nenajdu cestu domů k mýmu koni. A to zrovna není moc dobrý. To bych měl nějak nejdřív pořešit.
Tady jsou, tady bych mohl prozkoumávat. Musím vyřešit nejdřív to, jak se dostanu sakra domů. Tady jsou bažiny, to bych teoreticky. Počkat, kde jsou ty? Tady. Nějaké bažin je vstup do jeskyní. A to tam mám plavat? Co dáme to? Potopený bažiny? To je nějaký divný, ne? Já musím udělat, proč mám zase jednu jedinou hlínu? No, teoreticky bych nemusel udělat nic a mohl bych prostě se takhle projet. Rozbije se mi to o ten letnín, to snad ne. To by byla pěkná blbost. Jo, rozbije se letnín, je to dobrý. Takže, tohle jsou bažiny, jo. To se asi vygenerovalo nějak pod vodou, ne? Normálně nemá takhle bejt. Je, co je tohle? To už nebudou prase, ale... Ne, zatoč, nerozbije se mi to tady o to. Já bych se ztratil, musím zpátky. Takže tamhle jsem někudy přijel. No, teoreticky bych to měl jednoduše najít. Není to tohle? To je blbost. Musí být někde jinde. To je velký ostrov. To už, tady už přestávají ostrovy. Tamhle je ta tma. Tady vidět, že jsem řádil, už to není tak zalesněný. Tady bude někde takový ten mini ostrůvek, holej. To není ono. No tak na to by padlo ještě hodně zapalovačů. Teď jsem vůbec nebyl. No, tak nějaká jeskyně uhlí. Ale já ani nepotřebuji chodit do jeskyně. No, potřebuji spíš... Tamhle jsou ty... dýně. Já potřebuju tu mrkev. To znamená vesnici najít. Tady to sakra je. To jsem ušel takovou dálku. Ha, tamhle už vypadá to, že je vidět to sídlo nahoře. Je to ono. Nerozbiju se. Jo, to bude ono. Tamhle je ten ostrov. Sem jsem přijel. Tady jsem začal. Tady na to jsem se chtěl podívat, ale pak jsem šel nahoru. Jo, na tom není co vidět. Tam je nějaký další ostrůvek malý. Tak tam se ještě dojedu podívat. Pak to vemu zpátky. No, to taky nic. Musím si začít nějak značit cestu, abych se tady nestratil, protože koukat na souřadnice jako lama, to se mi moc nechce. Takže pokud se odsaď dokážu ještě vrátit,
Teďka nevím, jestli jsem jel. Jestli jsem přijel takhle. To znamená odsaď. Asi jo, protože tohle je tenhle ten, jo, jasně. Tohle je tenhle s tím jedním stromem. Tak to je v pohodě. Je, už je zase tma, už se nestínu vyspat. Do prčic. Vyskočím. Postel do ruky. Dí. Asi to vyjde, vyšlo to. Tak. Takže ten, takhle přijedu sem. Jednoduchá taktika mě napadá. Takže když přijedu na nějaký ostrov, tak tam nakreslím šipku na pobřeží, odkud jsem přijel. To znamená, že tady ji nakreslím. Takže když pojedu pokaždý, když se ztratím, pojedu okolo ostrova, tak narazím někde u něj na šipku. Kam to plave? Co to dělá? Co to zase bylo? Miranda něco píše. Tak kde jsem to skončil? Šipku jsem chtěl namalovat, směrem tam. I když v podstatě to vidět. Musím si přidělat pochodně, to už zase nemám, když jsem jich dělal spousty. Tak. A šipku nakreslím směrem tam. A tady budu muset ještě trošku to... urovnat. Jež. A tímhle způsobem bych se neměl nikdy ztratit, když to budu dodržovat. Když opustím nějaký ostrov. Tak. Teďka, i když je to vidět, tam odsaď už se vyznám, myslím. A teď bych to měl asi. No nic, tak takhle. Takhle. Vylepšil ten předek. Byl tady jeden, dva. Čtyři. A takhle. Čtyři a pátou pochodeň. A šipka ukazuje tam. A mám tady vždycky raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Všechny strany mají pět kousků. Jen tohle má šest, dobrý. Tak. Takže když budu na tomhle ostrově, tak na ten už můžu bezpečně jet, protože vím, že se z něj vždycky dostanu. Tak, teďka ještě si označím další cestu domů. To je tamhle z toho. To vypadá z dálky. Není to ani moc vidět. To je dobrý. Tak tady to bude nějaký podobně. Akorát, že tady. Co je? Proč se mi to rozbilo? Srovnám a šipku postavím sem.
jestli se mi to úplně líbí. Směrem tam. Takhle. 2, 3, 4, 5. Ne, tohle ne. Jako by na tom záleželo. 2, 3, 4. Bude 1, 2, 3. Cože? Už zase nemám. Si tady můžu vyrobit crafting, protože potřebuju loď. To je takhle. A jdu na to. Takže podle šipky, kdybych nevěděl, mám jet tímhle směrem. Abych dorazit k domovu. Někam dorážím. Je tam koupací prase. Koupací kůň, koupací prase, koupací... Tahle má a můj kůň. Takže tohle funguje. Nepotřebuji si tady něco vzít. Můžu vyhodit, vyhodit, vyhodit. To sbírám znova zpátky. Tohle taky můžu vyhodit. Tak. Asi nepotřebuji nic. Já potřebuji ty